Tohle je prostor Quiff X, speciální vysílání z Karlovarského filmového festivalu a mým hostem je herec Jan Budař. Vítám vás, dobrý den. Děkuji, dobrý den. Vy se považujete za renesančního člověka, proto jsem u toho hercem trochu váhal, protože vy děláte řadu věcí. Skládáte, píšete, malujete, je to tak. Co vás žene do toho všeho? Co vás motivuje? Co mě motivuje? No, myslím, že čistá radost z té tvorby, takže mě prostě baví, i když nejsem vystudovaný, jsem pouze vystudovaný herec a všechny ty další obory jsou spíš záliba, nebo jak to říct, vášeň, tak mě na tom baví, že se do toho pouštím s takovou docela drzostí a že se tam naučím mnoho nových věcí pro všechny ty obory vzájemně, protože mám pocit, že to umění je prostě vždycky propojeno. Použijete to, co se naučíte třeba v malbě nebo v psaní, v herectví? Já to vnímám tak, že tvorba jako taková je vždycky spojena s nějakým proudem, který člověkem prochází a z člověka vychází. Mm. A je to doslova, já se domnívám, taková výživa pro duši, takže konzumovat umění a zároveň ho sám tvořit je něco, co duši a srdce určitě obohacuje každého člověka. Takže já se tam jakoby koupu v tom. No. Koupete se v umění? Jo, já se koupu v umění. Mě zaujala, vy jste mluvil o tom, že díky tomu svému povolání, že vlastně už nejste v divadle, si můžete dovolit odmítat role. Platí tohle ještě? Že si můžete opravdu vybírat, co chcete dělat? On si může každý vybírat, řekl bych, takže to není jako, že bych někam dospěl, kde jiní kolegové nejsou. Všichni si vybíráme, myslím, v tom našem povolání. To, přiši určitě, myslím, že to není úplně pravda, protože řada lidí říká herců, já jsem s nimi mluvil, že prostě musí brát role v seriálech, protože finanční situace a tak podobně. Jo, máte pravdu, no já vlastně vždycky uvažuju podle sebe, že to mají tak všichni, to je vlastně blbost. Takže ano, já si vybírám už dlouho. A je to právě i proto, že mám těch oborů, který mě nějak živí víc vlastně, protože já ilustruju knížky, píšu knížky. Teď jsem natočil film. Ano, Pryc Mamánek, budeme o něm mluvit za malou chvíli. Mm-hmm. A nebo kreslím obrázky. Takže mám výhodu, že když zrovna nemám hereckou práci, a když mám takzvaně volno, tak já nedokážu mít úplný volno. Já si ho vždycky naplním zase nějakou další tvorbou, která mě baví. Takže i díky tomu si můžu vybírat a nemusím točit něco, co mě opravdu neoslovuje a nebaví. Hmm. Vy jste řekl, že ve své práci i v životě mi jde vždy víc o zážitek, než o výsledek. Hmm. Já si říkám, jestli tohle je pro herce a pro režiséra úplně ten dobrý předpoklad pro tu práci. Pro herce určitě jo, protože u herectví vnímám to, že herec vlastně splňuje v tom díle, naplňuje nějak ten úkol tak, aby to bylo co nejvíc uvěřitelný a blížilo se to co nejvíc iluzi života, byť je to všechno vlastně lež ve filmu. A na to je ten zážitek jako takovej v podstatě skoro nezbytný, bych řekl. Takže jako prožívat to, myslíte? Myslím tím s tou rolí si dopřát radost, aspoň tak to mám já, že nejde jenom o to natočit tu danou klapku, naučit se ten text a pak odvést tu práci před tou kamerou, ale pro mě jde i o to se s tou rolí tak jako vlastně setkat, protože za chvilku je pryč a bude zase život někde jinde. Takže čím víc se vykoupu v tom čase předtím, v těch zážitcích, tím krásnější na to mám vzpomínky a věřím tomu, že i tím radši a líp snad věřím, se mi dělá pak ta samotná práce. Takový jakoby požitkářský přístup možná. Ano, to je vyloženě požitkářský přístup. A mají to takhle vaši kolegové, když třeba mluvíte s někým z kolegů, já vlastně myslím, mám pocit, že ten proces je hodně různý, že? Určitě, tak každý jsme nějak individuální, takže každý to vnímáme jinak. A určitě to má mnoho mých kolegů. Já jsem to i odkoukal od jiných kolegů. Takže tohle to? No, samozřejmě, tak není nic novýho. Jak vás ovlivnila role Karla Čapka v hovorech s TGM? Právě díky ní jsem si toto uvědomil, takže tam jsem najednou zažil to poprvé, že jsem si dopřál
než se točilo, tak jsem si dopřál sám pro sebe ten luxus s tím Karlem Čapkem být tak, jak jsem chtěl dlouho. A vlastně mi došlo, že vůbec to není privilegium nějakých hollywoodských hvězd, který, jak se říká, jsou jako tak dobře placeni, že si to můžou dovolit. Já jsem vlastně zjistil, že už si to taky můžu dovolit. Asi tím, jak si můžu vybírat. Tak jsem si to dovolil poprvé a bylo to fantastické. Mě to nesmírně bavilo. Vlastně jsem, mně se to herectví poprvé nějak v tom životě nebo po dlouhý době mi začalo zase dávat smysl. Pro mě samotného. A protože jsem se prostě bavil tím, no. A když říkáte, že jste strávil čas s Karlem Čapkem, tak to znamená, že jste si ho nastudovával? Všecko, co se o něm zachovalo, to znamená, zachoval se jeden audiozáznam, co vím, nebo dva možná, a pár němých filmů, takže moc se toho z jeho stopy audiovizuální nezachovalo, ale samozřejmě se zachovalo jeho dílo, takže jeho slova. A pro mě jsou jeho slova, jako když vám někdo mluví v hlavě, když čteme knížku, tak nám ten spisovatel mluví v hlavě v tu chvíli. Takže mě mluvil v hlavě Karel Čapek v kuse mnoho týdnů, protože jsem četl všecko, co jsem od něho našel. A s ním jsem byl a vlastně jsem si s ním povídal a nahlas jsem si s ním povídal a chodil jsem s ním po městě a navštěval jsem místa, kde žil. Takže jsem s ním doslova trávil veškerý svůj čas. Vy jste říkal, že předtím vás to herectví tolik nebavilo, že tam došlo k nějaké fázi, kdy jste trochu ztratil zájem. Dá se to tak říct? Dá se to tak říct, protože pro mě ta česká tvorba je taková trošku, někde mám pocit, ustrnula, to už pár let, a to v takových těch komerčních, a já tomu rozumím, protože vlastně ano, všichni vydáváme filma peníze. Spotřebuje, aby se mu vrátili ty prostředky, protože film je drahá věc, drahá záležitost, a tak se vždycky sází na takovou jistotu. No a ona se v tom našem jako vnímání filmovým to vždycky na určitou dekádu se to někde zakotví, mám pocit, jo? A pak se to zakotví trošku někde jinde. Tak teď se to zakotvilo někde, kde mě to fakt jako moc nebaví. Mám pocit, že ty filmy nejsou nic zajímavého pro mě jako pro diváka a tím pádem ani pro mě jako pro někoho, kdo má stvárňovat ty postavy. A když se bavíme o teď, tak myslíme třeba posledních... Já myslím, že to tak už třeba 10, možná i víc let. Řekněme těch 10 a něco let. Je takový trend. Jste předtím držitel 4 českých lvů, jestli se nepletu? 3,5 by se dalo říct. A jeden je za scénář. Jeden je za scénář. Ten počítáte jako půl. Počítám jako půl, protože jsme tam dva s Vladimírem Morávka. Dobře. Nicméně to jsou všechny filmy, které vznikaly mezi lety 2000 a 2010, řekněme, v této dekádě. Ano, to je ta dekáda, přesně tak. To je ta dekáda, která byla jakoby dobrá, podle vás? Tam mě to bavilo mnohem víc, no. Měl jsem pocit... Tam je Nuda v Brně a... Jo, všechny ty Mistři třeba. Ano, jsou to prostě filmy, které primárně nechtějí, aby jako nepočítají s tím, nebo netočí se to s tím, aby na to přišlo co nejvíce lidí, mám pocit. Každý filmař chce, aby ty jeho film vidělo co nejvíc lidí, ale něco jiného je to s tím už točit. Takže je to podobné jako psát písničku, aby to byl hit. Tak je to takový, mám pocit, že to je takový trochu... Ale přece každý chce, aby jeho písně lidi slyšeli, nebo aby jeho film, aby na ten film lidi přišli. Každý to chce, je to pravda, a je to takový to úskalí toho našeho oboru. Jestli chcete, aby lidi přišli na Prince Mama. Naprosto, samozřejmě. Je to úskalí našeho oboru, protože zachovat si to, že to je srdeční záležitost, že ta tvorba vlastně někde tryská ze srdce, víc než z rozumu, aby se vydělali nějaký peníze. To je ta alchymie, kterou všichni hledáme, myslím, co tvoříme, cokoliv, domnívám se. A když se bavíme o současné tvorbě, tak podle vás je příliš komerční, příliš sází na to možná i tím tématem a tím, jak je zpracované to téma, formátem komedií, řekněme, protože teď je hodně komedií, nebo by bylo hodně komedií, možná se něco mění, tak tím, že prostě jde divákovi příliš naproti. No je to takový, že se opisuje jeden od druhého, takže to, co fungovalo před těma 10 lety jako žánr, taková ta komedie jakási, česká by se dalo už říct, na kterou teda já nejsem úplně nejhrdější, tak to se pak opakuje, no. A pak už to má i stejný design, takže všechny ty plakáty mají sobě růžovo-fialovou barvu a mají zhruba podobný font a ty plakáty jsou víceméně stejný, takže to vypadá, že to je furt jeden film. Hrají v nich podobní herci často. Hrají v nich podobní herci, protože se myslí, že ty lidi přišli na ty herce na ten první film, tak přijdou i na ten druhý film. A vlastně, když na to přijdou po druhý ty lidi, tak se to znova jako recykluje a takhle se to
recykluje, no. Já, když vy nejste první, kdo o tom, já jsem tady mluvil o tom s režisérem Šimonem Holím, mimo jiné, který je podobně kritický k podobným věcem jako vy, a já vlastně přemýšlím, jestli, nechci říct, že to je závist toho úspěchu, řekněme, ale že jestli v tom nemůže hrát nějakou roli, a teď se prosím neuražte, nějaký jako nevyrovnání třeba s vlastním jako neúspěchem, jestli mi rozumíte, a tím neříkám, že vy mi nemáte úspěch, jo. Ale jestli vlastně tahle ta kritičnost... Ne, já tím, že jsem zažil tu druhou stranu, takže už jsem tím, kdo prošel celým procesem vzniku filmu od úplný nuly, takže jsem vlastně producentem, omylem sice, ale stal jsem se... Ano, v principu Mánkově. Ano. Tak tomu naprosto rozumím. Víte, jak to chodí? Naprosto vím, jak to chodí, a naprosto tomu rozumím. Nicméně je pravda, že taky rozumím tomu, že to je rozhodnutí toho tvůrce. A někdo jde tou cestou, protože víc ho baví, že na film přijde mnoho lidí a je úspěšný a může točit další film, takže míň myslí na to, jakou potravu těm divákům dává, když si to tak představuju. A někdo to nemůže dělat. Jo? A já jsem ten člověk, co to nemůže takhle dělat. Mě by to nebavilo. A to není proto, že bych to asi neuměl, ale mě by to prostě nebavilo. Takže a já dělám jenom to, co mě baví. Chápu z pozice producenta a z pozice režiséra, ale z pozice herce? I vás nebaví v těch filmech hrát? No, to mě nebaví, no. Většinou mě to nebaví. Mě to nebaví jako diváka, takže já nevím, co bych tam dělal jako herec. Asi dává smysl. No. V čem je tedy jiný Princ Mamánek, který má premiéru 27. října? Já doufám, že to je pohádka, která je klasická pohádka. Já miluju pohádky jako žánr. A zároveň není tak úplně klasická, protože já tam hraju prince. A to je už samo o sobě nestandardní, protože prince většinou mladý, pohledný, tak já jsem pouze pohledný, teď už. A zároveň jsem ještě relativně mladý oproti tomu, že budu starší, že jo. Ale... Já si pamatuju spoustu pohádek ještě komunistických, kde ti mladí princové byli neurčitého věku, jestli. Ne, to ono, ano, to bylo tím, že jste byl dítě, to máme každý jako dítě, takže my jako děti vnímáme mladé lidi jako staré lidi. Neurčitého věku. Možná, že máte pravdu. Když jsme pak v nějakém věku, tak už pak ty starší lidi vnímáme jako lidi neurčitého věku. Ale furt se to, jo, to se nemění. Protože my jsme proti ním furt ty stejný děti. Ano, máte pravdu, takže já to měl stejně. Takže ano, děti to budou vnímat jako mladý princ neurčitého věku. Nicméně celá zápletka je samozřejmě o tom, že to je princ, který mu je 39 a nechce z baráku, respektive ze zámku od maminky. A otec jedná, protože představa, že by tohle byl král, ho děsí a dá mu takovou narozeninovou cestu iniciační, kdy ten princ na té cestě dospěje v muže, by se dalo říct, odpoutá se od matky. A součástí toho je právě i taková cesta jeho samotná, toho prince, až za samotnou paní smrtí. Takže je to vlastně pohádka, která doufám a věřím, že je zábavná, vtipná. A doufám a věřím, zatím to ty diváci, kteří to zatím viděli, potvrzují, že v sobě má i určitou hloubku, kterou troufám si říct jako divák, který mám rád pohádky a fakt mě baví dobrý pohádky. Já třeba Harryho Pottera považuji za pohádku, jo? Takže já to mám takhle. Tak je to pohádka, která má v sobě i tuhle tu rovinu. Takže doufám a věřím, že bude bavit jak děti, protože děti tuhle rovinu chápou velmi intuitivně a přirozeně, tak i dospělí, který už chápou se svojí zkušeností dospělou, prožitou. Takže to je taková je to pohádka. Takže to má třeba blíž k Harry Potterovi, než k Třem oříškům pro Popelku, nebo k nějaké té... Pro mě je určitě. ...rizí pohádce. Ano, pro mě určitě to má blíž právě touhle rovinou k Harry Potterovi nebo pánu prstenů, protože je tam taková jako... Nechci říct dospělejší rovina, protože jak říkám, děti to chápou naprosto přirozeně, takže to pro mě není dospělejší rovina, ale spíš hlubina, lidská hlubina jakási. No ta pohádka totiž, vy jste zmínil, že je i o strachu ze smrti, mimo jiné. Určitě, ano. Čili překonání strachu. Překonání strachu se pomluvám. O naději. Přesně tak, o naději. Čili to téma, řekněme, takové jako temné, tam někde taky je. Je a já ho nevnímám jako temné, já ho vnímám jako celoživotní. My jsme celý život žijeme s tím, že umřeme a každý se s tím nějak vyrovnáváme a musíme. Nás to nemine, nikoho z nás.
Takže je to něco, co v sobě máme všichni. Hmm. A doufám a věřím, že když se na to bude člověk dívat třeba v této pohádce, v tom bezpečném prostředí, nejlépe kinosálu, já miluji kino, tak se ho v těchto místech můžou, ta místa se ho nějak můžou dotknout a můžou ho vlastně, může zažít katarzi svoji vlastní. Hmm. Když mluvíme o smrti a o té potenciální katarzi, tak mě zaujal ten příběh hledání maminky pro ten film. Protože tu měla nejdřív hrát Libuše Šafránková, je to, ano, tak, ano, je to tak, která odřekla kvůli nemoci a později tedy zemřela, nicméně zemřela až po dokončení toho filmu, nebo po začátku natáčení. Ano. Hana Maciuchová měla hrát místo ní, ta zemřela před natáčením a nakonec jste získali Janu Naďovou, která tedy hrála Arabelu a po asi 30 letech se vrací k filmu, nebo po poměrně dlouhé době. A to, že tam ty dvě herečky vlastně, ne že obě zemřely, ale jedna zemřela, druhá byla nemocná. Jak jste tohle to vnímal jako někdo, kdo tu smrt vnímá v nějakém kontextu? No, vnímal jsem to jako běh času. Bylo mi to líto, protože, ale všechno má svůj čas, takže samozřejmě už nikdy nezjistíme, jaký by to bylo, kdyby se ten film natočil dřív a stihli jsme to ještě právě s Libuškou a Josefem Abrahamem, kteří původně měli hrát moje rodiče. To už nezjistíme, ale čas běží a takže já jsem to vnímal jako přirozenou součást cyklů. No mě totiž ten, a teď už se nebavíme o tom specificky o těch dámách, ale vy, váš přístup ke smrti a to, že to je brána někam dál, to mi přišlo docela zajímavé. Tak to není jenom můj, to jsem zase určitě se naučil. Ne, tak já neříkám, že to je váš originální. Já vím, že jste to vymyslel. To jenom jsem chtěl. Ale ne každý to takhle vidí. Ne každý to takhle vidí. Asi jo. Já se na to dívám vlastně velmi jednoduše, protože já si myslím, že to jednoduchý je. Je to, pro mě to je jenom cyklus, takže já vnímám smrt jako noc. Mm-hmm. Život je denní záležitost a pak všichni jdeme spát a zažíváme noční záležitost, velmi často plnou snů a sdělení a snů tak živých, jako bychom byli v jiných realitách. A to je pro mě cyklus života a smrti. Mm-hmm. Takže já si nemyslím, že nás čeká něco nepříjemného nebo... Já to takhle... Takže věříte v něco, jako je život po smrti, v nějaký, jako v nějakou, když říkáte den a noc, tak potom, po té noci se zase vrací den. Já věřím v noc spodní. A v den po noci. A v den po noci. To já věřím. Ještě věřím v jaro po zimě a v zimu po podzimu. A to už se asi bavíme o počasí. Dokonce ještě v jednu věc a to je v léto po jaru. Wow. A to je nádhera. OK. Když se bavíme o těch snech. Všechny ty cykly jsou nádhera. Ano. Když se bavíme o těch snech, tak vy máte na webu sekci snílek. Hmm. Kam si jakoby zapisujete sny? Já nevím, jsou to vaše autentické sny? Taky. Ono to vyšlo už jako knížka. Tenhle ten blok vlastně by se dalo říct. Ano, jsou tam i moje opravdový sny, které jsem si zapsal. Sny jsou pro vás důležité? Ano, velmi. Já mám velmi živý sny a úplně jsem fascinovaný tím, co... Já jsem úplně fascinovaný některýma snama, který se udějou. Jako kdybych vnímal, že tam nejsem já, kdo to vymýšlí, že to ani nejde. To znamená, že já vůbec nechápu, kde se to bere, jak se to stane. A vím, že to máme úplně všichni. Je to pro mě... No všichni to nemáme. Všichni nemají všichni tak živé nemáme sny. Tak živý sny. Třeba moje žena má hodně živé sny a já oproti tomu, jako moje sny jsou jako velká nuda. To byste ani nechtěl. Nuda? No, tam se nic neděje. Že máte sny a máte nudu v ní? Já třeba mám sen, že někam jdu a tam dojdu a konec snu. Jako. Jo, fakt? No jasně. A jako vůbec nic tam neděje. A to je všechno? A to je všechno. A po té cestě třeba se tak nic neděje? Ne, tam se nic neděje. Opravdu. Jako máte já třeba... opakovaně takovýhle jako takhle... procházky? No, to se jako stává. Takže vlastně, a pak někdy jsou jako i lepší, ale většinou jsou takhle jako velmi takový, jako možná, že to něco vypovídá o mně. Radši bych to asi neanalyzoval. Ale že ne každý to takhle jako má. Takže vy, a máte to vždycky pozitivní. Nemáte tam třeba smrt? Ne, všechno možný tam mám samozřejmě. I negativní, i strachy, úzkosti, paniky, všechno možný. Hmm. Jako v životě úplně stejně. Hmm. Ale je pravda, že v těch snech je to mnohem svobodnější, protože tam neplatí gravitace pro mě, teda aspoň. Já tam lítám, levituju, procházím s dnama. Já třeba jsem nikdy nelítal ve snu. Ne? No. Já jsem si myslel, že to jako
asi máme všichni. Ne. To je vaše super schopnost možná nějaká. Ne, to si nemyslím. Když se vrátíme k tomu Princi Mamánkovi, tak vy jste tam složil hudbu, samozřejmě tam hrajete tu hlavní roli, režírujete a produkoval jste to, ale už to děláte, jak dlouho na tom filmu pracujete? 6 let, 8 let, ještě déle? No, 7 let už to bude snad. 7 let? No, 7 let. Ono se to pozná podle toho, kolik tomu Princovi v té knížce je let, 38 a mě 45 letos, takže to je 5, 6, 7 let. 7 let. Začal jsem to psát ve 38, když mu bylo 38 taky. Tahle kombinace všech těch rolí, bylo to ještě vlastně snesitelné, nebo nebylo to už příliš? Byla to obrovská práce, doslova dřina bych řekl. Nelituji ani jediný okamžiku, ale je pravda, že, a samozřejmě já na to nejsem sám zdaleka, to je, ono tak může někdy působit, ale rozhodně to tak není. Ten film má významný koproducenty, Českou televizi, díky ní to vlastně vůbec existuje, pak tam jako koproducent do toho vstoupil Kuba Červenka, který to pomohl mi znova oživit ten projekt a dostali jsme i grant podporu kinematografie, dvou grantů Jihomoravského a toho státního fondu, takže bez toho by to vůbec nevzniklo. Nicméně je pravda, že já jsem producentem poprvé v životě a měl jsem obrovskou zodpovědnost za celý ten projekt, kterou jsem v životě neměl, takže to byla To pro mě byla největší škola života, co jsem kdy zažil. Taky taková cesta k dospělosti jako u toho Prince. Tak, no, je to, já si všímám, že ty role nám hercům jako provázejí i život, nebo se to tak jako prolíná zvlášť. To zajímavé, ale je to tak. Vy jste v jednom rozhovoru před asi 6 lety mluvil o tom, že tam je 5minutová líbací scéna. To jsem chtěl, no. Tak kterou jste tam napsal, protože má být nejdelší. To jsem chtěl. A to tam je? Nakonec ne. Upustil jsem od toho, no, tak jako. Ale myslím, že furt je to skvělý nápad, ale třeba ještě použiju do jiného. Třeba to přijde v dalším filmu. Třeba jo. Podle nějakého vašeho snu a vy jste na ten film zároveň vybíral na Hit-Hitu nějaký jako závěrečnou částku, předpokládám. A tam ti, co vám dali nějaký příspěvek, měli mimo jiné dostat hovor s vámi. Ano. Ty hovory už proběhly. 6 lidí si to koupilo, ještě ne. To ještě nějak běží, že se to celý jako zpracovává. Jasně. A pak to prvé proběhne. Právě zajímalo, jak to jako, že vy se tam máte mimo jiné povídat o snech, jestli se nepletu. Já položím tomu člověku otázku, jaký je jeho životní sen. Já mu zavolám ze svého čísla a zeptám se ho na toto. A on bude povídat, když bude chtít, a taky nemusí, může mlčet. Kdybyste volal mě, tak byste se toho moc nerozuměli. Není to myšlené jako životní sen ve smyslu snu, jak jde to na procházku, jasně. Jako prostě životní a mít procházky ve snech taky dobrý, to se mi líbí. Bavili jsme se o tom, že si můžete vybírat role, že máte ten luxus, že si můžete na role čekat, tak je nějaká jakoby role, já vím, že tahle otázka je taková jako ohraná u herců, nicméně, když máte ten luxus, je nějaká role, na kterou byste vysloveně jako čekal, která je, nechci říct vysněná, ale třeba si na ní myslíte? Teď je to určitě tady ten film, na ten jsem čekal vlastně dlouho. A tak tam už jste, ale. No, ten už to už se nepočítá. Ale pro mě jo, protože je to jako, je to naplnění toho snu, jako čekání. A já mám napsaný ještě jeden scénář, a to je vlastně můj první film. To je můj druhý film, takže já jsem druhý film natočil jako první. Takový časoprostorový paradox, ale stalo se to. Protože první scénář, co jsem napsal, se jmenuje Největší tajemství Leopolda Bumbáce a je to vlastně taky pohádkový příběh, mystický pohádkový příběh, kde je taky určitě role, na kterou čekám. A zároveň už vím, že se o to musím postarat. Jak jsme se bavili o těch filmech, o té nekvalitě, řekněme, filmu, tak ty pohádky, které třeba děláte vy, nebo tu jednu, kterou děláte vy, ale máte rozdělanou i tu druhou nějakým způsobem, ty do toho zapadají, ty přinesou tu kvalitu, řekněme. Já jsem si to pojmenoval velmi jednoduše. Pro mě pohádky, které pro mě nefungují jako divácky, jako pro mě osobně, tak většinou postrádají to, že tam nejde o život, anebo jde tak, že já tomu nevěřím, že jde tomu těm hrdinům o život. A pak se taky nebojím, jako dospělý člověk. Já se u těch pohádek nebojím. U Harryho Pottera zažiju to, co to dítě. Zažiju to rozechvění toho vzrušení, napětí a vlastně i nějaký strach. A já se domnívám, že my se nepřestaneme být dětmi jako dospělí lidi a jako diváci. A velmi podceňujeme děti, co je skutečně straší a proč a jak. A zapomínáme na to, že i my chceme v těch filmech být vlastně provedeni tou cestou, takže
nás to chvílema vyděsí, vyleka a pak zažijeme katarzi, úlevu. A to je pro mě zážitek z filmu, ale i z jakýhokoliv umění. A je to z antiky, prostě katarze je pro mě nedílnou součástí. Takže v té vaší pohádce se budou bát i dospělí, pokud na to budou správně naladění, řekněme. Věřím tomu, že projdou tady tím, co já mám rád jako divák, to znamená, že projdou dobrodružnou cestou s tím hrdinou. A k tomu patří i selhání, strach, nejistota a na závěr katarze. Tak to je, věřím tomu, něco, co se doufám podařilo dostat tady do toho filmu. Pořád vás nezajímá politika? Ne, nezajímá. Vůbec to nesledujete? Ne, 2 roky už nesleduju žádný zprávy. Žádný zprávy 2 roky? Žádný. Ani na Facebooku a Instagramu. Všechny jsem odhlásil. Jak se vám to daří? Jednoduše, no vymažete všechny z Facebooku a... Já vím, já vlastně se ptám, když... A nekoukáte na zprávy. Jsou tady volby, dějou se věci, je tady válka, tohle všechno. No, nekoukáte na ty zprávy, ani je neposloucháte. Já rozumím tomu té technické stránce, že se na to prostě nekoukáte, ale zároveň jako vlastně mě zajímá, že vás to prostě nezajímá. Mě to nedává dobrou výživu pro můj život. To znamená, že já jsem si všiml, a určitě nejsem sám, že když jsem ty zprávy sledoval, tak já jsem byl úplně deprimovaný, doslova. Deprimovaný. A myslel jsem si iluzorně, že to, že jsem deprimovaný a že se o to jakože zajímám a že to prožívám a chodím a jsem deprimovaný a mám depresi a myslím na to a jsem z toho úplně vyděšený a mám pocit, že co chvilku padají bomby a letí letadlo, já se bojím, že už je nálet, a tak jsem si neuvědomil, jako dobrý, ale čemu to je? Uh-huh. Čemu mě to je a k čemu to je tomu, co se děje? Uh-huh. A zjistil jsem, že nejen, že nepomáhám nijak tomu, co se děje, nijak. Já nejezdím, jo, nejsem ten, kdo... Rozumím. Nejste lékař bez hranic. Nejsem. Řekněme. Jenom jsem pasivní divák něčeho, co mě deprimuje. Tak to, když mi došlo, tak je to prostě nesmírně silná výživa, která je úplně nevyživující, ale naopak tu energii velmi vysává. Pak to nasledování možná může být jako osvobozující. No, je to nesmírně osvobozující. Jako já tím, že se pohybuju vlastně v imaginárním světě, kde jsem doma, tak mám představivost velmi, jak bych to řekl, jako trénovanou, nebo jo, to znamená, že já si představím všechno velmi barvitě a do detailů a vnímám to a prožívám to nějak a prožívám to i do toho mínusu, takže já doslova to musím dělat pro svoje duševní zdraví, to já jsem pochopil a tak to dělám. Mě napadlo, jestli vlastně ty postavy některé, a chápu, že pro vás asi ne, ale takové ty barvité politické postavy typu Babiš, Zeman, teď Fiala, kterého možná neznáte tedy, tak jestli vlastně nemůže být pro herce do jisté míry inspirující, ale jako... Tak určitě, kdybych hrál nějakého politika, tak se v tom vykoupu, takže bych se toho přejedl, to je jasný, ale to zatím taková nabídka nepřišla. To byste asi odmítl. Ne, to si myslím, že ne, pokud by to byl zajímavý příběh a scénář, tak to vůbec ne, to není tak, že já bych něco odmítl, protože bych se na to nechtěl dívat, to ne. To naopak bych to nastudoval bych to, a i když bych asi prošel něčím, co by mě třeba nebylo příjemné, ale to beru jako, že to k tomu může patřit. Ale já jsem si uvědomil, že když jsem byl malej, tak se moji rodiče a dospělí lidi okolo mě furt bavili o těch politicích. Furt to prožívali, furt koukali na ty zprávy a furt o tom debatovali a furt je pomlouvali, furt na ně nadávali. Furt negativní energie. Gross, Mečiar, jo, to jsou nějaký lidi, který už nikdo dneska nezná, ale Klaus, a furt to tak bublalo a furt tak vždycky ty slova tam, teda ty jména tam jako vybublaly, takovým jako, že jsou to kreténi. A já jsem si uvědomil, že teďka jsem už dospělej a když jsem mezi lidma, který sledují zprávy a musí probublat, protože když to tudy vejde, tak to musí někudy odejít, jinak by jim praskla hlava. No tak furt jako tak bublají tady ty nesmysly a furt se tam ozývají tyhle jména, jako se nic nezmění. No moc se toho nezměnilo. No a nezmění se ani tím, že to tam bublá, tady tyhle ty nesmysly. Takže to je taky jeden z faktorů, který mi došel. No. Tomu rozumím. Čili teď Princ Pománek, který je iminentně před vámi 27. října, je premiéra. Pak další je ten váš druhý film, respektive váš první film, nebo jak to tak máte plán? Je to takové přání, no. To je taková větší pohádka, takže i nákladnější, takže uvidím, až tady jako producent se nějak zase sklidním, vyhodnotím celý zážitek, celou cestu, která byla fakt chvílema velmi náročná, ale už jsem pochopil, že to k tomu patří, takže
Já si musím rozmyslet, ale zatím do toho mám tu chuť. Tak... Mě napadá, jestli poslední otázka, jestli vlastně na tu pohádku není těžší získat peníze. Já si nemyslím. A nebo když je u toho takové jméno, jako je to vaše a těch dalších kolegů, protože tam je plno zvučných jmen, Ondřej Vetchý a tak dále, se to je pak jednodušší. Olek Polívka, je tam nádherné obsazení. Vláďa Javorský, Veronika Kubařová, takže to obsazení fakt hvězdný, skvělý herci a lidi hlavně. Tak nemyslím si, že je to těžší, protože naopak, já věřím tomu, že je mnoho lidí, jako třeba já to tak beru, kteří chápou, že pohádka je žánr, který nezestárne. To jsem se naučil od Jana Švankmajera, který mi řekl, že jakýkoliv hraný film ze současnosti se vždycky stane jenom dokumentem doby. Zestárne velmi rychle. Kdežto imaginární svět pohádek a mýtů a bájí, nezestárne nikdy. Je pravda, že když porovnám filmy z 50. let, řekněme, a jsou tam Hrátky s čertem. Přesně tak. A pak ty dobové filmy, nezestálo. Tak i když ty v těch Hrátkách s čertem je ta komunistická idea, řekněme, taky. Ale vlastně není. Ale vlastně do jisté míry. Dá se velmi, velmi lehce filtrovat. Přesně tak. A má to tu svoji hodnotu, je tam ten příběh. Přesně tak. Tam to dobro a zlo. To je vidět velmi dobře. Na filmy z 50. let nikdo z nás nekouká, jen tak, kdyby si pustil, teď si pustím nějakou pěknou 50. Ne, ale Hrátky s čertem je pohádka. Jo. Tak takhle to je. Tak ať se vám daří. Děkuji moc krát. Moc děkuji za rozhovor. Jeleky.